Ahoj, dneska vám představím nosítko Flexible, Ricino Flexible. Je to nosítko od narození, zhruba dvou a půl let. Budu zkoušet i na synovi velkým, takže pak uvidíme. Tady už mám nastavený jeho novorozence, 50 cm a 3 kg. To je výsledek. A teď vám ukážu, jak jsme ho dosáhli. Takže dítě zase sundám. Tak. Tak. Nosítko tady má jistící gumičku proti rozepnutí. Všechno mám stažený úplně na max. Ať už šířku mezi nožičkama, tak i zádovou opěrku. Bederní pás usazuju do nejužšího místa v pase. Zapnu a dotahu. Co to jde? Opravdu na fest, jo? Protože ho mám v nejužším místě, ten bederní pás se mi nikam nemůže hnout, jo? Jakože vidím občas, že takhle jim to spadne dolů, ten bederák, protože ho mají povolený. Prostě když ho dotáhnete, nesmí se dát s ním nějak hnout, jo? Ani do boku mi prostě nejde s ním hejbat. Nikam. Je na fest prostě. Tak, teď tohle, hudečina, to, co je vejš než to vstažení, se vloží na ten bederní pás takhle, jo? Já musím zastrčit břicho, protože ho mám tak stažený, že už tam nic nenandám, jo? Takže všechno to přebytečné tam také krásně zašoupnu. Tím se mi pro toho novorozence zkrátí ještě zárovka a zúží i ten set. Jo? Mám to tam hezky. Tak, jdu pro dítě. Také jsem připravená. Ano? Pojď, bročku. Hop. Tak, Mimčo, usazuju prdelkou směrem na břicho do zhruba jedné třetiny bederního pásu. Ne níž, ne výš, jo, pěkně do těchto míst. Tak, tady je vidět, jak to krásně jde mu k těm nožičkám, těm kolínkům, jo. Natáhnu zádovku. Broučku, vydrž se mnou chvilku. Tak, natahuju, přehmátnu. Držím furt hlavu, jo, protože dítě ještě samozřejmě hlavičku nedrží, je to novorozenec. Navalím hezky na sebe. Hop. Tak. Zkontroluji, jestli to máme dobře. Tak. Všechno sedí. A zapnu. Zadu. Já jsem zvyklá mít zapínání mezilopatkový spony hodně nízko, takže já zapínám spodem. Někdo to má rád zase vejš, je to podle preferencí, jo. Dotáhnete tak, aby vám to prostě nesjíždělo z ramen. Tak. Kapucka krásně, tu mám tady zaháknutou. Jo, jistí tu hlavičku, kterou ještě miminko nedrží. Máme. Jo, tady krásně je vidět, že to má opravdu do té podkolení jamky z obou stran. Jo. Tak. Kdyby se vám zdálo, že je málo v té kapse, tak lehou lince si pohrajete s rameníma pod pruhama. Opravdu popustit, ale jako to jsou milimetry, centimetry, jo, max. Takhle to tady lehce popustím. Tak, děťátko líp zapadne do té kapsy tam. Tak. Ricino Flexible.